Já jsem to se dal velmi intimně. Čau. Čau. Ani, podrží toto, já ti podám tu cedulu. Cedulu bereš tu.
Dva. Juro, čau. Ahoj, ahoj. Měj se první. Král není. Já vím, co pijem, ale pro nás nebylo vidět, protože strašně bylo. Ahoj, čujem, já jsem to už vidím. Děkuji. Já myslím, že tam se sníval, tam ten program měl nějakou věci. Tam jsou normálně vykopané fungované prostory a propojili to s tím sklepem vlastně, co je vyhodný než. Nápad. Proč to zabírá ostatní vesnice? Oni nás zabrali. Okoštěná burčáků. Asi špunt. Nechceš? Čekaj, kamera. Díky. Kde mi jde? A ti to lépe zpívá. Všetky paní tancovali, všetky paní tancovali, eno moja stáva. Všetky paní tancovali, všetky paní tancovali, eno. No dobře. Děkuji. Koníčku, domluvil jsi nám to?
Ahoj. Právě jsem mi říkal, že čím díla nakačený volala, po potoce chodila nakačený volala, kač, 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 kačena, na cipení zeleného jačena, kač, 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 kačena, na cipení zeleného jačena, já jačmena nejám, ošinica ti nedám, já jačmena nejám, ošinica ti nedám. Za jinýma pozeráš, falešné oči máš, za jinýma pozeráš, za jinýma každý deň, za mnou jednu za týdeň, za jinýma každý deň, za mnou jednu za týdeň. To ještě sobotu, keď má dívča robotu, to ještě sobotu, keď má dívča robotu. Keď má dívča bez mazat, ty dojdeš zamázat. Keď má dívča bez mazat, ty dojdeš zamázat. A keď babu týdes, ty dojdeš všetký zes. A keď babu týpes, ty dojdeš všetký zes. Já jsem Jáš muž, já ten se ještě pál. A on po tři noci doma ležal. Jak jsem ho dostala, do mě kaho večkala, tu nemůžu lež, čo je naťaješ. Jak jsem ho dostala, do mě kaho večkala, tu nemůžu lež, čo je naťaješ. Ty můj milý mužu, jak dojde ten ješ, já tě pěkně prosím, do mě kasi vles. A já ti to dokážu, já ten míšek rozvážu, ty v něm pěkně lež, najde si tě ješ. A já ti to dokážu, já ten míšek rozvážu, ty v něm pěkně lež, najde si tě ješ. Galánovi, mojem galánovi, mo-
svojem galánovu na zdory dělají. Až po ty nejstarší věkové kategorie. Zdravím vás, děkujeme. Těšíme se na vás, jste nádherné, tak si vás přijdeme trošku zblízka poohlednout. Ano, samozřejmě, bylo tady Dolněčí, které právě odchází. A samozřejmě z Dolněčí přichází i Horní Němčí. Ano, a já si dovolím představit pana starostu obce, který nese prapor a oslavil nedávné elementy a atributy krojovými. A teď, když se podíváte na zástupce z obce Stráním, tak vidíte, že zadní ženská sukně je vlastně oranžová. Další region a my se přesouváme ke čtvrtému regionu v našem pořadí, což je Východní Slovácko. Také velmi bohatý mikroregion, který čítá 6 obcí. No a já si dovolím představit, že v roce 2005 zastupitelstva 6 obcí z předhůří Bílých Karpat, tedy Bánová, Bystřice pod Lopeníkem, Korytné, Nivnice, Suché Lozy a Vlčnova, se rozhodli založit sdružení obcí za účelem vzniku nového mikroregionu a vzniklo tak nádherné Východní Slovácko. No a my už tady před sebou máme Vlčnov. I když se folkloru nevěnujete, Vlčnov ve svých myslích určitě vám naskočí, protože i zde, kromě Kunovic, jezdí velkolepá jízda králu, která je velmi specifická. No a já mezi námi vítám paní místostarostku obce, paní Martu Moštkovou, která je krásně ustrojená v ženském troji. A prapor obce nese emeritní starosta Vlčnova a současný radní Zlínského kraje pro cestovní ruch a rozvoj venkova, pan Jan Pijáček. Ano, já vítám mužský sbor z Vlčnova, který byl založen v roce 2003. Má 23 členů, navázal na tradici zpívání ve Vlčnově. Tak se dlouho rozespívávali, až z toho vznikl mužský pěvecký sbor. S ním přichází folklorní soubor Vlčnovjan a cymbálová muzika Čardáš. Dobrý den, vítáme vás tady. Pěvnost a taneční bohatství této obce pomáhá nemalou měrou udržovat folklorní soubor Vlčnovjan, založený již v roce 1972. Soubor se zaměřuje při zpracování písňového a tanečního materiálu na Vlčnov a jeho blízké okolí. Za Vlčnovjanem přichází vlčnovské budové umělkyně, což je soubor složený z bývalých tanečních souborů Vlčnovjan. Scházejí se při různých příležitostech a zpívají nejen na folklorních akcích. A zase, pokud se pozastavíme u těch krojů, vidíte zase úplnou změnu oproti tomu, co jsme viděli na konci minulého mikroregionu. Vlčnov mimo jiné je specifický takovými velkými třásněmi na kordulách chlapců, ale také žen. I taková drobnost se v jednotlivých regionech, mikroregionech může lišit.